Takže je neděle, předposlední skákání a je tak 300 000 stupňů na střechách Pyrgosu. Prah parkour si kvůli tomu vzal čepici. Nikdy nenosím čepice, ale mám čepici. Adamovu. Mám totálně dopálený čelo, takže jsem skoro mohl spát, takže mám taky čepici, hrozně to bolí. Das weather is good. Schussen machen ram precision. No flippen. Skočil jsem si flow. Glide záběry epic. No nice, nice. Ale brždění z kopce fakt bolí. Fakt mě bolí stehna. Fakt mě bolí stehna. Pusere bambu! Vůbec nevím, co to v řeštině znamená, ale vím, co to znamená v češtině. Dva super challenge s mistrem Zony Go. Challenge jako vystřižený z naší haly, kdo schválně uhodne, co jsme dělali tady. A kdo schválně uhodne, co jsme dělali tam. Našli jsme slavnou kočku. A to je kočka ze Storodeda, kluci, jak to poznáte? Protože ona nemá oko jedno. Slavná kočka z Pyrgosu. Jedna z nejlepších věcí tady v Řecku mají kakao. S Lubou jsme teďka ušli bosy až od tamhle tady. Předtím jsme byli tady, potom nás tam zavolali, jsme byli tam. Píčus, úplně máme nohy úplně na s***ky. Ale tady hezky, to je hezky, co Lubo? Jo, je tady. A máš dobrou náladu, z toho jsme teďka šli kilometr bosy v tady těch šutrech. Jo, jsem fakt nadšený, myslím si, že tohle to byl jako vrchol tohoto tripu. Já mám úplně rozřezané nohy. Mě pojď ukázat, vole, ty plavky. Ty demente. Lubo, vybero! Takže Zony utechal plavky v autě asi půl kráku odsaď. Donutil jsem ho jít nahýho do vody, to je taky dobrý. Takže Lubo teďka vyleze a bude zdi Lubina, to co nám pořád předvádí na pokoji, tak teďka to bude v reálu. Vicky je úplně bílej, ale má červený hlavu. A krk. What the fuck? Pojďte to bych si se skočil, ale dostal bych se zpátky. No. Bylo by to šplouky šplouk. Z pláže rovnou nahoru. Jo jo. Já tady jsem byl, ochu, víš co, úplně vole mlhá větru. Před chvilkou jsme se ještě koupali dole. Teďka jsme měli největší serpentíny. Úplně fucking up. A teďka jdeme nahoru. Přesně tam, kde je napsané, že to je radioaktivní zóna. Kluci už tady jsou někde nahoře. Jsem hledal telefon, pořád hledám telefon. Ain't got nothing to say. Nothing to say. I'm breaking up, but I will never leave you. You swore that I need. Really, these ups and downs stick on you. I tell my hair. Cause again you ain't got nothing to say. Nejvyšší bod Santorini for real. For us, for you. Nothing to say. Nothing to say. There are days I gotta hear you need me. I won't care. Everything you do is a put up affair. I tell my hair. Cause again you ain't got nothing to say. Cause again you ain't got nothing to say. Poslední den Santorini, epický zápas, krásný.